Hej Miro, chodili ti tam lidi. Já už se akčně, úplně jo, taktiku. Dá to tam? Nevím. To bude video. Dávej. Točíš zas? Ještě by vytlačil. Zas točíš prasárny. No s tvým prasetem, vole. A tak co tady chceš řešit? Jak tam čekají o tom vrchu, oni se tam skupili a pak na nás vlítní. Miro, tam je to aspoň sranda, co? Nevím, co to bude za video. Miro, vidí. Prej mám. Natáčíš na jich? Tak jo. My to mohli dát všichni za nás dávku schválně. Posí úplně, vole, stahujou se, vole. Lubík, vole, zdarec Borče. Zdar. Ne, všichni se stahujou, co je? Oni totiž to oběhnou. Takže co? Oni prej mám. Bez tak, že jo. A i ten poslední to radši. Jak nápadník. No to je sniper, ne? Teďka tady někde vyběhnou. Jak jsem takhle pečnou otázka. Ne, tam je jenom jeden naproti. Nemá cenu, víš co? To je náš, nebo co? Tam někdo jde. Hej, v levé straně, borci, vám tam někdo jde. Já tam mám šutry. A toho nedostal. Ráda, jsi tu? Jo. Výborně, dík. Ty tam hoď sem. Díky. No, já si nevím. Tady mám. Ční rezba, pička to tady. Nedáš nebo To seš ty, jo, před kterým utíkali, vole. Dobře. Dobře. A jakože jsou zase zpátky. Nevím, vole, oni jsou čuráci, oni podle mě nebyli skropili ze spawnu.